Tyto záběry, které vedly k odvolání ministra školství a tělovýchovy Ladislava Kasíka, však zároveň vyvolávají otázky, v jakém stavu musí být rezort po letech, kdy v jeho čele stál člověk takto nervově labilní. A ty nám už zodpoví nově jmenovaný ministr školství a tělovýchovy, pan Lubor Schneider. Dobrý den. Dobrý den. Jak je možné, že ministerstvo a vaši stranu tak dlouho vedl potenciální šílenec? Paní redaktorko, proti těmto dezinformacím, které šíří vaše televize, se musím ostře ohradit. Podle mých informací na dotyčných záběrech rozhodně není kolega Kasík. Kasík, já jsem Láďa Kasík. Ale nešťastník, který zřejmě propadl iluzi, že je ministr Kasík. Já jsem ministr Kasík, Láďa Kasík. Zřejmě na základě jisté podobnosti v obličeji. Takže tohle není ministr Kasík? Podle mých informací rozhodně ne. Podle našich informací nebyl ministr Kasík ve své kanceláři tak dlouho, že jste museli dát pokácet fíkus, abyste se tam vůbec dostali. To je dobré. Co tam máte dál? Podívejte se, pane ministře, já se vás tu nepokouším pobavit. Signály, které vychází z vašeho ministerstva, jsou vážné. Mluví se o megalomanském projektu, který prakticky vysál celý rozpočet. A o tom, že váš předchůdce byl hospitalizován poté, co odjel na inspekční cestu do Brdských lesů, kde, cituji, něco hledal a nenašel. A že kvůli tomuto projektu, známému prý pouze pod kódovým označením České nebe, panuje na politické scéně absolutní panika. Slečno redaktorko, jistě víte, že některé pověsti bývají přehnané. Do prdele. Ano, pane. Let do kosmu? To měl v hlavě nasráno, nebo co? Nebo chtěl, aby Češi zase jednou dokázali něco velkého? Jak to kurva myslíte? No, jako Karlštejn třeba. Hovno Karlštejn. To je se jenom před volbama fotí s kosmonautama. A kdo mu to kurva vlastně schválil? Přes vládu to neprošlo, ale podepsal mu to prezident. Prezident? Jak? No, poslal jsem svoji sekretářku na večírek na ruské ambasádě. Je nad tím sice napsáno mé nejmilejší Alence, ale podle právníku to platí. Kurva. Zatím k tomu máme jenom tohle. Co to sakra je? Tomu chlapovi, co přijel vyřešit ten fikus, ujela ruka a přeříznuli šuplíky. Kde je to Sumec? Ředitel našeho vesmírného programu. Zjistil jsem o něm jen, že občas pošle ministerský závodce pár kilo uhořů a oni je pak dělají na kmíně. Nějaký rybář asi. Asi. Cože? Oni už někde cvičí kosmonauty? Mají tam celé výcvikové středisko. Prdy dva? Brdy dva. B je uřízný. No a kolik nás to celé stálo? 5 mega? No, tak to není tak hrozný. Tam je to taky uřízný. 0? 3. Kurva, já vím. Ten Kasík je furt v Bohnicích? Hmm? Tak tam brnkněte. Za tohle si zaslouží nějaký elektrošoky navíc. A sežeňte mi auto. Ano. Pane ministře? No? Já jen, že podle projektu je tohle dálnice z vysoce kvalitního asfaltu betonu s protismykovým povrchem. Prdele. Přidejte. To ani náhodou. Zavolíte do Bohnic. Ať dají Kasíka na samotku? Ano. A ať mu tam dají hada. Zmy? Ne, pro boha. Co pak jsme ve středověku? A nebo jo. Tak. A teď ty brdy jedna. Pane ministře, Mila Damů, Petr Chro,
Karel Cik a René Hej. Byla dám mou Petr Chro? Tak už si to prdele tu druhou půlku sežente. Promiňte, špatný den. Tak já nebudu chodit kolem horké kaše a pokusím se shrnout stav projektu České nebe. Tak tedy, vesmírné středisko Brdy 2 se tak nějak přirozeně ztransformovalo do luxusního hotelu v Karibiku. Firmu, která měla vyrábět nosnou raketu, na udané adrese nikdo nezná, bydlí tam pouze nějaký snědý gentleman, který se mi pokoušel prodat autorádio. A tady, na louce pod cukrákem, cvičí banda zoufalců, co si z jeřábu udělala kolotoč. Centrifugu. Musím se ostře ohradit. Moji muži jsou školení specialisté. Ano, podle papíru jste to vy a docent Hale, jakožto astrofyzik. Ale ostatní dva inženýr Sumec vybral hlavně podle příjmení. Moment. Jak podle příjmení? Aby nám vás mohl brát příspěvek, že zaměstnává postiženého, pane Chromý. To je hajzl. No, přesně tak, pane Cikán. A za vaše sociální dávky si pořídil luxusní vůz německé značky. Pan ředitel Sumec toho zvládl tolik, že je skoro vyloučeno, že v tom jel sám. Já bych pro jistotu nechal zatknout kuchařku. Ta byla se Sumcem jedna ruka. Tyhle pokusy hodit to na kuchařku si nechte, pane docente. To jsou přežité metody. Jak přežité? To se dělá? No, už ne. Vězení jsou plná kuchařek, hlavně tedy z parlamentu. Začíná se o to zajímat UOOZ. Viník v poutech, to je soud, svědci, důkazy, audit, články v novinách, nic příjemného. Když to viník na útěku, je jako vítr, foukne a je pryč. Lubor. Tak, a co teď s vámi? Jistě uznáte, že každý rozumný člověk na mém místě by takový projekt okamžitě zrušil. Ale vy? Já jsem rozumný člověk, takže to ruším. Co je? Dobrý den. Já jsem Farkáš. Přišel jsem s kolotočem. Tak tohle si už platíte sami. Zastavte! Zastavte! To je Sumec. Není. Ale byl to on určitě. Nebyl. Sumec nemá kníry. Ale... Jak se vlastně jmenujete křestním? Repelent. Myslím křestním. Libor. Aha. Proč? Ale nic. Jeďte. Já toho kasíka nechápu. Mohl nechat zrekonstruovat školku, vyfotit se u ní a měl by ty hlasy levnějc. Tady jsem našel nějaké jeho poznámky. Dokud neuděláme něco velikého, zůstaneme národem malých zmrdů. Filozof. A nakonec oblavne Sumec. Jako co vlastně ten Sumcův hotel vyúčtujeme? Problémové projekty obvykle vykazujeme jako nákup křídy. Křídy? Na zemědělství se vždycky kupuje len. Skvěle. Tak to jsme z toho nakonec vyklouzli. Ještě to projdu, jestli v tom není nějaký háček. Jakože bychom zjistili, že se na ten měsíc nakonec letět musí? No. To by nám Láďa Kasík pěkně zavařil. A kurva.
Co je? Kurva, kurva, kurva.